Rádi bychom vás pozvali na Mnichovice tour, takže jdeme na to. Mnichovice tour je cyklistický závod, takže si s sebou vemte kola. Akci chceme uspořádat na podporu výstavby multifunkčního hřiště na Podhorkách, které vidíte tady. Pojďte s náma dosejvat Mnichovice! Děkujeme vám za shlédnutí. Těšíme se na vás na akci Mnichovice Tour 2017.